Takže já vás zdravím, milí diváci, je tu Supamob a je tu Kylo a Horáno. What's up? To jsme vlastně my, Supamob. My jsme členové Supamob. Zakladatelové. Tak. Takže nyní dnes máme tady reakci na Sergeje Barakudu, Mr. Sergej B. Ano. Konečně jsem se dozvěděl, na co reagujeme, upřímně. Bude to součástí projektu Publiční ekonomická 4? Ano, to jsem chtěl přesně říct. Já nevím, vyčetl jsi to z popisku? Ne. Tak se neví. Takže nevíme. Tak se neví. Tak. Může mi na to rovnou. Ale kdy to teda vydá vlastně? To už to měl vyjít minulý rok, ne? Podle finance teďka na ten. Na zimu. Ale no. Asi nevyšlo, no. Čeká na Hektora asi. Na Hektora? Ten vydal. Nevydal. Taky nevydal. No, tohle je to, no. No, já jsem se úplně takový, že vydal, jak se zeptal. Ale nevydal, jsem věděl. No, tak na uvidíme. Na všechny se čeká. Jdem na to. Většinou takový tyhle Sergejovi, jestli je to nějaký jednorázový track, nebo jenom tak... Většinou jako Sergej to má fakt jako, že to stojí za to, no. Že to jako je ten klip. Když to není jen tak. No, jakože řekl bych, že on fakt má tu úspěšnost, jako. Že to je většinou takový jako dobrý fakt hit. Mm. Jsem Mr. Holky. Čekal bys takový beat u Sergeja? To ne, je to dost nezvyklý beat u Sergeje Barakudy. Takový agresivnější, ale přitom takový... Jemný, ne? Takový... No, takový dětský až, trošičku. Takový azijský, no, takový... To jo, nějaká, ale je to... Nějaká arkádovka, no, nebo takový nějaké hry. No právě, jakože je to takový na něho, bych řekl, nevyspělý. Ale to je dobře, jakože rád, že tohle vidíme, to není nic proti tomu beatu, jakože, ale že to tak jakože působí třeba. Jsem mistr holky, stojí v řadě, aby utřeli můj po. Mistr, koupím si dva páry, jiné barvy stejných bo. Mistr, vymrdám tu děvku sotva, přijde mi to vho. Mistr, nechám vysázet si diamanty na svůj hrob. Mistr, disoval mě op, ale cení mě jeho bok. Mistr, dotýkám se hvězd, jakoby to byl jenom strop. Mistr, zastavil mě kop, přelídal kufr plný drog. Mistr ADHD, bráchu, nevím, kdy znamená dost. Mistr, mám rád silikony a pod prsama tu jizvu. Mistr, zuby jsou tak bílé, že nemají žádný rytmus. Mistr, zatřese se zem, sotva se na ní odplivnu. Mistr, vydělává rap, ale stále střílím cihly. Jsem Mistr Sergej B. Jsem Mistr Sergej B. Jsem Mistr Sergej B. Je drsný, že do takového toho jemného beatu jako zandá takovou ty tvrdý slova, že jsem čekal, že se tako adaptuje na ten beat a bude to něco takového to jemného, jakože že dá něco, ne tak jako úplně takovou nálož, že tam nasází úplně taky diktáty. Je to brutální, je to dost dobrý. Jasně se tady ukazuje, že Sergej Barakuda nemá hranice. No, chtěl jsem říct, že taky by se dalo říct, ale prostě šperkuje se. Jakože přijde mi, že jako je takovej už hotovej, prostě skvělej, teďka jeden z nejlepších, bych řekl, raperů u nás. A teď už jenom ukazuje, co všechno dokáže. Tak jako, řekl bych, že nejvíc mi přijde jeho protiklad. Prostě takovej... Prostě ten Izo, no. Tím, že se ani nebavijou. Prostě takovej podobný případ, bych řekl. Že se jako tak jako dovádí už jako k nějaké dokonalosti prostě. Jasně, no, ale... Jakože tady mi to přijde, že to jde fakt nejvíc. Jakože ten progres, ten postup. Jo, Izomandias má v zádech celý milion plus. No. Prostě jako nehledě na to, že on asi zřejmě jako je naprosto jako schopný a všestranný jako umělec. A
Sergej Barakoda působí jako takový sám. Právě no, že to není zase mnohem víc prolíná. To je tím milion plus, ale za mě. To fakt za mě dělá to milion plus. Jasně, tak máš milion plus je za dobře totiž. Ze všem. S rychlýma klukama. Kromě hákru. No. No jasně, ale beru teď českou scénu. Ale jasně, ale teďka už vlastně Zajo vydal s Nikem, že? Vem takže... si, že Barakuda nemá na fítech vůbec tak, takový lidi, jako je... Tož teďka měl. Jako je Kellyn. Teďka měl. Kellyna, jo. Na Finesse měl Steina, že jo? Pravda. A Doriana. Tak ale ta Finesse to právě prolomil ty hranice, si myslím, že těch... Možná jo, no. Těch fítů. Tam měl jo, Zaja, jo. Tam měl Zaja. Zaja tam měl, jo, trošičku, jo, pohlo se to. No. Ale furt... Není to, jako nevidíš, ano, jako na těch, jako ho třeba nevidíš na těch fítek, nebo... Extra... No extra, jako zve si ho někdo na fíty. Ne, na čem byl? Teďka ta, ne Luisa, Michala. No to ještě, jo, tak to je dvojka, tak to je... No jasně, to se nepočítá úplně, tak... No. Někdo jo, ne, nějaký dokety, Smek. Smek, ale... Skončila na tím... show. No jasně, tak to už je, ale ne, měli na čísla a to bylo... Jasně, jako toho bude chyme, hodně, že... rytmus, jako... Je jasně, ale jako teď, mi se musel takhle za poslední rok, nebo jako jasně, jako mě byl na rytmusovi. Za poslední rok? No jako, ne, asi se to... Jasně, ale má zase za dobře toho Ektora Rytmusa. Jako, má zase něco, má jiný okruh. Říct, že Izo má takovou jako výhodu proti němu, jsem chtěl říct, proto jsem to jako srovnával teďka. Tak jako, jde to vidět tady podle těch čísel, no, asi myslím. No, někdy... jako za mě si Sergej zaslouží určitě větší. No určitě, jako to měl by být minimálně, měl by být jako skoro jak Izo, že jo, to má číslama. No, nebo jak Nick aspoň. Ne, tak jako to jsou skoro stejně, že? Jako Izo s Nickem. No, aha, fakt? Já myslím si, že to jako není takový. Já myslím si, že má tak o 100 kilo míň. Jo? No, typl bych si, že má tak 300. No, zdaš, to nevím. Že mu i ten Kevin totálně, no, Kevin tak všem. No, to je. Jako Red Zed, já tak tady tyhle nepočítám. Jedem. Antonína Dvořáka. Jsem mistr Sergej V. Jsem mistr Sergej V. Jsem mistr Sergej V. Nejsem svěrek, nepráskač, jsem policejní případ. Nedělám kliky, jen odvoz, náklad a výklad. Ptaj se Sergej, jak tohle můžeš všechno jenom stíhat. Říkám sedni, si vem popcorna, začni se už dívat. Podej mi papírky please, nebalí méně než jeden. Vidíš ty karáty zářit a myslíš, že celý rok je jako leren. 12 let starám se, aby šel kvalitní zvuk z těch reproberen. Myslíš, že přijela armáda, podívej, pořádně přijel jen jeden. Týpkům svítí jedno světlo, ale mají kuči pásek. Týpci dluží třetí nájem, ale mají čas na lásku. Týpci mají komentáře, ale nemají žádnou práci. Týpci přejí mě na nás. Jako za mě brutální outfit, baví mě jeho outfit. Podle mě jsou to nějaký Rick Owensy nebo Ralph Simonsy, ty boty, co tam bude mít. A nepopřejímá mě. Cože říkal? Svítí jedno světlo, ale mají kuči pásek. Týpci dluží třetí nájem, ale mají čas na lásku. Týpci mají komentáře, ale nemají žádnou práci. Týpci přejí mě na narosky a nepopřejímá mě. Přejí na narosky a... Nebo přeju mámě. Brutalita. To je zajímavý myšlenka. Jako něco v tom je. Něco na tom bude, no. Co v tom je, si každý musí přebrat sám. Tam měl ty Ralph Simonsy, viděl jsi? Viděl jsi to? Jo, takže Rick Owensy jsem chtěl říct. Ralph Simonsy. Toto ne, to je něco jiného. To jsou nějaký ty. To byly ale podle mě Rick Owensy jsem chtěl říct. Jsem mistr Sergej V. Jsem mistr Sergej V. Jsem mistr Sergej V. Jestli čáru překročí. To má Tom asi představoval novou kolekci. Toho ne, merče. Asi, já nevím, já to nemám tak nastudovaný ten merč. SB. A vypadá dobře. No, to už pro mě asi moc. Je to jako takový moc... Moc catch. Ale však jo, ale jako mě, jako to, dosko, jako mě to baví na těch gangsta raperech. Tady ty merče. Že to tak je tak blbě, jakože to je takový právě kříklavý... Ale jako, nevím, jako nepředstavím si to jako na sebe, no, ale bych si to úplně... Koupil by si to?
To neříkám, ale Sergej, kdyby ho chtěl poslat. Tak jako já si nezadarmo. Vzal bych si ho. Nevím, jestli za to utratím zrovna své peníze, ale tím neříkám, že bych si ho nevzal, jako jo. Jako teďka dolar měl dost dobrý. To ani nevím. Já jsem chvilku přemýšlel, jestli si to koupím a říkám, ty vole, to jako, uvidíme. A ty jsi si koupil Mavka. Já jsem to radši nechal být sold out. Cože? Ty jsi radši koupil toho Filipa Turka z Kozu Mavka. Yes. To byl super, to je super merch. Mr. Sergej B, jestli čáru překročí, uděláme z něm hostí. Sam Mr. Sergej B. Jako je drsnej, hej, fuck. Je to fakt, je to osobnost, no, českého rapu. Totální. Jako jedna z nejvýraznějších osobností českého rapu, stoprocentně. Jako takový charisma. Srovnejme u nás rapery podle charismatu. Zajímavá, ale... jako, koho bys dal na první místo? Jako, že je fakt zajímavý charisma. Bulhar. Minimálně, řadil bych ho do první pětky určitě. Bulhár, Hector, Hector, Izoman Díaz, když teďka moc... Sergej Barakuda, yeah. Možná i Smek. Jak se to vyjmenoval? Jako... jako a proč ne? jako tak, jako tak ode mě ne. Jako, mě tak mají asi jako všichni mají nějaký charisma. Ale jasně, ale na Smekovi jako slyšíš ty výhrady, jako, že vypadá jak Feťák. A jako jak vypadá Sergej Barakuda nebo Izoman Díaz? Tak ty jsou tak namakaný, ne? Jo, jakože jsou namakanější. No, ale jako, ne, to nechci žádný nic. Já spíš jsem odmetil blíž. Na Smeka, to nechci na Smeka, jo, vole. Tak Smek je jak já, no a jsem se nějak... Kurva. jako nechápu to. No to, ale ne, tak to říkám, to jsem slychával. No jasně. Ne, to si myslím samozřejmě, to Smek klobouček dolů od tvorby. No to jo, jako chápem, jak to myslíme. No dobrý, tak koho bych dal na to pátý místo? Izo, Hector, Sergej Barakuda. Sergej Barakuda, koho jsem říkal, jo, čtvrtý byl kdo ještě? Hector, ne? Ne, to jsem říkal. Hector, Izo, Sergej. Bulhar. Bulhar, Bulhar, no. Kelin. To že i Vytočina. Jako říkám, no ale Vytočina nemá takový. Takový nějaký. Jo, tak. Ale Kelin je výrazný. Má skvělou tvorbu. To že ten, Benny Cristo. Neřekl bych, že jako jo, že nemá charisma. Je příjemný v klidu, ale jako pro mě teda asi Kelin víc, určitě. Je mi příjemnější, ale jako chápu, že to by třeba byl. Ne, tak jako znám taky jako Kelina. Labelo, no. Ale ne, ten taky ne, prostě jakože, jako mají nějaký charisma všichni, ale prostě kdo je z těch top, co je u nich fakt výrazný, jo, o to jde, tak prostě tady ti bych řekl. No, no jasně. Nebo Verčetý. To asi. No to je taky, jak se veme, no, jak pro koho. Ne, to ne, to asi, toho ne. Ale jako chápem se, no jako za mě Sergej Barakuda, klobouk dolů, když se vrátím k našemu půlu. No. Klobouk dolů, prostě šperkuje se, jo, to je moje nový slovo. Šperkuje se. Šperkovat se, prostě vylepšovat se. Prostě šperkuje se takzvaně. Klip takový obyčejný, jo. To se dělá jako tak normálně, výkřek. Yes. Ale jako... Neurazí, nenatchne. Jo, asi jako by... taková jeho... Nic se k tomu, jeho klasika. Nic se k tomu moc jako nedá co říct, no. Ani se, ale jako co bys, klasika, chtěl, co bys chtěl na takový song natočit, jako tohle se jako... No já jsem viděl. Mohlo jako, by to být zajímá ještě hustý šmer. Já jsem se díval, vem si, jak byl geniální klip Rozený vrah. No. A ty vně si kolik znamená views. Půl mega. No, jako kámo, to v životě se nemůže vyplatit to dělat. No to ne, jakože by to... To třeba dělal, jak by si řekl, čekal by třeba dva míče, kdyby to dělal.
Takovou prostě krásnou. No to jo, věc. Tenhle klip. Tenhle rozený vrah, no. To je, je to pravda, no. Je to nevděčný, jste nevděčný. Můžu to sledovat. Já myslím, že tímhle to ukončím. Takže chápete, prostě Sergej B, král. Sergej B je dealer. Sergej B je dealer. What's up? Čau.